Dámy a pánové, vítejte opět u mého pokračování na Let's Play Metal Gear Solid 5. A dneska si, dámy a pánové, dojdeme pro vězně, jsou drženi v diamantovém dole. To zní krásně. Bude, určitě to nebude tak jednoduchý, jak jednoduše to zní. It's a wet job, but we need to divert Cypher's attention. Check the mission list for the details. Alright. Tak. My se jako tradičně, dáme a panové, podíváme ne na helikoptéru, ne. To bychom měli, dáme a panové. Buď chceme zvítězit, byli bychom upgradeovat nějak stavy. Je vývoj. Něco se nám momentálně asi zpracovává. No, nemůžeme současně, ono to bude trvat pár minut. Tak tohle a tohle bychom potřebovali 100%. Tak, já se dám a pane ščeknu, protože po mně je teď kluci. Aha. Jeho trochu nabíl. 8 nedořešili, dáme pane, momentálně. Momentálně před náma stojí dost věcí, nemáme na to peníze, nemáme na to ani čas. Dám to kašlu. Please specify a project. Sám jsem si teď připravil peklo. To je kouzelný. Dobrý, kluci něco dělají. Na to nebudeme teda něco. Krev proudí hluboko a zlikviduju 6 vojáků mebelské rebelské armády uvězněné vládnoucím klanem Buta, aby bylo zaručené, že nepromluví. Dobře, dáme. Chceme najít 5 vězňů. Tak okam plánek Uragán. Ano, najdem. Mission accepted. No, to nikam jinam nejde. Dobře. No, já fully ready jsem. Máme se teda toto. Toto si nechám. Tohle budu za chvilku letovat. 2, 2, lečení 1. To se mi dělá právě. Nejsem ready, dáme panové, řeknu to otevřeně, já nejsem ready. Já nejsem prostě absolutně připravený na tuhle akci. Respektive ne s tím, co bych navíc potřeboval. Tak. Navnada. Ne. To se mi může být. Parťák, necháme si pejska. Tohle když tak ne. Dobře, dáme panové, uděláme to takto. Byť řeknu nakonec, možná dojde i na otevřený souboj. Chci to proběhnout tiše a hladce. Jdem na to, dáme panové, jdem na to. Epizoda 18. There are 6 targets. Our contract is to kill them all. And the client is the general they served under. He wants them dead to keep them from talking. Check the VI on your iDroid for more information. Tak zčekneme nejprve teda ty informace, jak nás teda vlastně pozor, je toho tady opravdu hodně. Jdem na to, jdem okamžitě na to. No panové, to necháme na konec, až tady bude klid a ticho.
Jenomže já jsem blbeček a jdu úplně někam jinam, to za prvý. Pracované materiál, co to má? A dej kluč. Je, už tam to jde. Je, ono to jde rychlejc. Sakra, ono to jde moc rychle. Extraction arrived at mother base. Enemy cradle detected. The map is new. Do prdele. No pane, já se omlouvám. Ne. Jo, já se omlouvám, uděláme to ještě jednou, protože já jsem fakt nebyl absolutně ready ani na tu situaci. Já nevím, že jsem nebyl vybaven. Nejsme ani psychicky připraveni, tak pozor. Pozor. To je tak už tak nějak půjde, ale musel jsem si prostě počkat na tu první tramvaj, až zastaví. Aha, ona na mě mi chtěla přejet. Takhle to nepůjde. Neboj, jak se nikdo nedotkne. Zde dopadle mě podpory, pocaj. Dobrý, dobrý kusy, v pohodě. Je to už. Jdeme A. Měte kluci A. Nás jenom vybrat ty tiketky, ale nebudeme tam teda jako dlouho zdržovat. No, jsme je vzali, že jo, to je pecka. Jsem byl večer, tak. Dobrý. Stejně nevím ani, jestli to bude zvolat. Ach jo. Dámy a pánové, někdo online. Jsem opravdu rád, že jste tady. Doufám, že věříte, že vím, co dělám. A tomu sám nevím teda, ale dobrý. Zatím to běží dobře. Našel kamaráda. My jsme tady přesně a jsme tu. Pozor, dáma pane, upozorním hned na začátku na jedinou věc, a to je, že když způsobíte alarm, poplach nebo něco, tak tam se končí, protože buď za A může umřít vězeň, nebo za B prostě špatně. Tak pozor, nesmíme si dovolit, aby někdo zmizel, když už tak maximálně efektně. Sorry. Patrola, pozor, sledujeme ruce, kluk je hodnej. Umíš lítat? Co jsi říkal? Dobrý. Lítat sice neumí, ale...
se mi nestalo, že to příště zkusit znova. Všichni můžu bezvat, kámo, to seš. Míru štědrej, táhni. Dobře, perfektní. Je tady něco. Hajzlu, neschovával se tam někdo. Analysis complete. Fuck yo. Chápek se za chvilku sám probudí, to není dobrý, tak ho rychle probereme. A to tu dělat jako nový, jo. Nemám ho. A vydá něco umí specialistou. To zabavili specialistů, to je geniální. Má furt něco září, zdá se, se mi nelíbí. Pozor, je možný, že taky odletí, holka. V táboře zatím, necháme jeho v táboře. Dobře. Běží liška v táboru. Kámo. Neprůď. Extraction arrived at mother base. Ok, někdo doma, pan Diamant není doma, nevadí, jdeme jindy. Ale ne, ale ne, ale ne. Udělej, udělej tam. Tam, byl Rise, pecka. Tak najdu víc, kámo. Oh yes. Oh yes, don't worry. To není to, co hledám. Plantáž bomby, to taky není to, co hledám. Jo, to je. Ne? A nevím, kámo, já nevím. Já nic nevím z týhle mise. Tohle není to, co potřebuju. Tam se nedostaneme nikam. Je tam nějaký bro. Já značku. To chci zkusit, jak je to daleko, že bych na mapě odhadl, jestli tam dojdu. Výborně, hodný kluk, tady vidím taky. Dokonce dvakrát, už vidím dvakrát. Tak já vezmeme obě. No, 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 tak jednoduchý to nebude, dáme opravdu, tak jednoduchý to nebude, prostě tohle myslím. Ale ne, chlapeče, se mě všimnul.
blízko. What? What the fuck? Mě neviděli. Vidí zajímutýho. Nechce volat. Loot, kámo, loot. Máš. Adam! Dámy a pánové, já jsem prastvořitel míra. Odněkud. Tohle bylo docela o koule. Tak, teda zjistíme, co víš, kámo. Je dobrý. Co ty? Ty bys mě ohromil, kámo, ještě se to nestalo teda. Jo, je tady pan diamant. Jo, cáš, kámo, máš tu diamant. Máš tu diamant. Materiál. A materiál. Máme full. Zadní máme full. Ještě si dopoknem. Plánek, bezva, UANAM. Je to tady, je to ten západní. Někuje se neumí strany, to seš teda hodně prdel, pokud seš na cizím území. Delete everything, man. Come on. Analysis complete. Where are the others? Okay. Jo, ty kluci máte i překvapko dvakrát. Pokud helikoptéra je dost blízko, jakože dost blízko, dáme pane, absolutně ji nevadí. Pokud někoho pultonujete, na tohle nereaguje. Hebecká, maximální hebecká. Jako vás uvidí, co, cokoliv tvoříte, to jo, všechno platí. Je, platí, ale když je pultonujete, tak se to nezajímá. Munice nechci, kámo, já mám munice dost. Tady, kámo, dva na to. Tady, jako by nechal dokročit. Rogue Coyote, pozor na ně, Rogue Coyote, táhni. Fuck you. A ty ten zase prošel jenom půlku, jo, byť se snaží teda fakt to projít. Budíček. Dá, nic nevím. A taky nic nevím, kámo, ale ty mi to řekneš, to co nevíš. Mazej. Nebudeme riskovat nic. OK. Tady ještě někdo chrupká nahoře. Kámo, jsi dost na hlas. Jo, tak to je takhle na mě, jo? Furt nic, dalo to s tebou vůbec, jo? Analysis complete. Jo, pane, něco na procvičení stehen. Můžeme mě maximálně doporučit tohle zkoušet. Jo, absolutně elegantně. Tohle bychom vyřešili. Teď teda kluci si mi neřekli něco vyvouzelného. Munice. Jdu já. Mám ještě materiál. Tady furt prudíš nahoře. Kdo jdu? To zdá nebo letí, ne, letí, ale dost. Tak ona lítá v kruhu, ne, rád bych jako začal jančit.
Letí do vesnice, jako se dá. No. Bude teda, to bude krásná. Ten server je moc krásný. Haló, suroviny jste tu? Jsou tady suroviny, vezmem. Taky napalm. Jestli potřebujeme dostat. Jeden diamond. Tak, tohle vede semka. Čuchám tady problém. To není něco, co jsem si představoval. Ale snaží se, to se počítá, kámo, díky. Díky za saving, to je pěkný. Bývalý voják z bouřeneckého vojska Mbele. Eliminován. Eliminován 5 vězňů. Dobře, jde mi eliminovat jak Terminátor. Já erazujem. Nic. Right. No jistě. Analysis complete. Pozor, Vedon Heva a Super Acer. Možná mám, ale nemáme tlumič na ní. No nelíbí se mi zmrde, no, prostě co tam vytváříš. Nejsi prostě píča, vole. Může složit si skurvený věc, že dementa teda. A to víte, že mě vidí 6 lidí najednou prostě. Teda nepřečit úplně kompletně titul, úplně nevím o co rajt, ale dobrý. Pak. Absolutně total error shit. Se mu tohle, ta není tolik slyšet. Mazej. To se mu stalo, vole. Tam, panové, viděli jste to, co já. Jo, nebo ne? Analysis complete. You missed it. Where are your friends? Where are the others? The map has been updated. Já vím, mám ho za zády na 6 hodinách přímo, totálně. The map has been updated. Ten jeden šel dolů, ale... To je pohoda. Pokračujeme s výslechem, kámo. Okay. No. Hej,
Víš, že se tu nic neděje, kámo. Kámo, udělej ten metr! Blbečku, vole, dělej. Ale než to někomu napadne, že se tu něco stalo. Moonhawk. Possibly. Where are your friends? Moonhawk. Where are your friends? Mě odjelo to auto, to se mi nelíbí. Nelíbí se mi, že mi odjelo auto. Já vím, co to bude mít za butterfly efekt, ještě je pozor. Za chvilku dozvíme. Já doufám, že 70 metrů dost. No, 30. Ale... The map has been updated. Hey, psst. Where are your friends? Where are the others? The map has been analysis complete. Co ráčka, mu potřebuji prostě metr. Tak jsem neudělal tam, kam jsem chtěl, že jo, to vždycky. To je dost, s ním nepovedá. Tak dostaneme zase špatný hodnocení, protože asi použiju supplies. Hopla, hoši, máte tam půlku hořtice, neděje se nic. Get, já. Prostě, tak se sem pojď podívat, jo. Jen se pojď podívat. Se tam taky podívám. Zajistí, jestli jde. Ne! Ty blbé! Letel. Pičo, to je debil, vole, nesad na něj. No tak pán si myslí, že má helmu taky ostré, jo? To říkám, skončil. Nikdo to neoznámil, ne z těchto. Neměli šanci. Protože Snake je kurva moc dobrý. Ty už to taky nestihneš. Nebo drebin. Nebo pane, what the fuck is that drebin? Halo, pane, trusk. Ty. Mě uvědomilo, že chtěl zvíře, kámo, to není to, co chceme. Že se pan velký vrátí. Protože ho najdeme po cestě. Já doufám, že to všechno alright, že Pac-Man vyjde. Ani. Nebej se, on není. Já vím, já nemám čas. Kurva. Jděte se, pane Bublino. Udal jsem. Jdi dost blízko, píčo, vypadni. Táhni.
No jistě, já jsem ho slyšel. Takže tě se lehně, jakože jsi omráčený, ty taky. To je total shit. To je total shit, on mě uvidí. Co go, on nás budí znova a jde dolů. Kdy neuvidíte. To jíš, pičo. No nevystřel a jsme kámoši. Díky, že jsme pomohl. A na planete druhý mazel. Apa. Yeah. Dobrý. Nikdo tě neublíží, kámo, když se lehneš na zem, jsi hodně dobrý. Kloto, díky, že jsi mi moc pomohl, ty jsi mi fakt moc pomohl, hele, díky moc. To by bylo fakt hezký, že jsi mi pomohl, teda. Bez tebe bych, dokážu si říct, kámo, bez tebe bych to ani nezvládl, v tu chvíli. Tohle, go, já mám kliku, ty vole. Tak tamhle toho nesmím absolutně s ním nic dělat. Jo, tamhle nějaký moc pěkný ptáč, ale je daleko jako kde. Ta husa, nebo? Ona letí s ní. Tak jako třeba by se šlo do vesnice. To ztrátím. Jsou dva. No vydal úplně přesně. To za mnou vezmeme taky, ať neřeknu kluci, že jsou sami. Pozor na to bastarda tamhle furt ve vzduchu, to není moc hezký od něj. Je to pak jsi. Jo! Ten byl beček jako si to šel proslumat, nevadí. Já vím, co si přeješ, já vím, kam co si přeješ, ty vole. Ani náhodou. Uši. To nejsi. Veď tu máte věci, kluci. Helikoptéra je nějaká zběsilá. Nice. Tak, kluci, vy už jste mi řekli teda absolutně všechno, jo? Co jsem chtěl od vás vědět, to je hodně. To je dobrý. Warning, no jistě. Je, to smíčko je ubíjející. Já, kámo, na to jsme zapomněli. Ne? Ty zase daleko, pičo. Musíš žuchnout. No, tady je pár bodů, to je dobrý. Tak, tady diamant. No. Já ho prostě mít označený a nebudu. Ale fucking over, man. Hodně rychle. Nic jo. Mě zaskočilo. Co? Dobrý, pohoda. Ale jaký plánek? Uragán 5, tu už je po druhý.
ten samý, už jsme ho zebrali jednou, kdyby náhodou, tak je i v téhle vesnici. Tak, jeden plánek byl týhle, sever. Jsou to oba dva ty samý, je to Uragán. Uragán 5. Máte něco ve stání. Tam pár věcí tu je nějaký, tak je pobereme aspoň. Africká ukolébavka, ježišmarja, asi to bude to samý. Jo, pájecí systém nás nezajímá. Tady je rozhodně nějaká ukolébavka. Orientaci snad to maximálně. No, to byl jeden. A ten. Well. Nice. Něco před náma. Takže jsme zvládli, dámy a pánové, plánek a máme teda i dva obrněné vozy. Ale k ničemu momentálně. On to prošel zase, že jo? Ježišmarja, ježišmarja. Musíme postarat o šéfa. Pozor, pak vysloveně chce, aby jsme ho zabili. Pozmetka. Už to máš jasný, že jo? Odleď. Chce pak, aby jsme ho zabili, a když udělám tohle, tak ho naseru. Jedna z osmi, dva z osmi. Další. A poušek malinký. Tak. Je to zajímavého. Dámy a pane, splnili jsme. Bývalý voják z bouřeneckého vojska byl eliminován. Bývalý voják z bouřeneckého vojska byl evakuován. Vyřešili dvě mouchy jednou ranou. No. Na prdeli. Já nevím, kde mám přítpon, já nevím, jestli se kdy jsem ho odlákal. Jde záznam mega pomalu. Jestli když jsem ho vyzve, kde jsme to dal cheatpoint, že tohle nepřežiju. To je mega moc evil, kvůli. Já jsem zase něco vytvořil. Piči, vole, mazej, vole. To nedám. Mě prostě vidí, on já si nic neudělám. Mrdám mi úplně. Já nemůžu, no, prostě. Tam ho podběje. Já bych to mohl tam podběje.
prdele. Hlavu dolů, hoši, všichni hlavu dolů. Nebo vletí, já nevím. Prdele, on ví, hoši, on ví a moc dobře. Já nemám výbavu, ne, já myslím, že ne teď, ne tady, ne takhle. Ale vypadá to, že ostatním je to absolutně bůh. Tak dámy a pánové, tohle je naprosto zlej sen. Vyšel, hurej. To nevytvořili, ale nejvíc. Udělal jsem to jenom brzo, ale... Vadí. Bude chvilku panikaři. Absolutně jenom silence. Slovo na, prosím. Ty zmrdko jedno. No ale do prdele prostě. Na holka. Dáme pane, takhle se řeší helikoptéra v Metal Gearu. Už se neotočí na mě, ks... Aha. Mbaja dolů, mbaja dolů, kámo. No jasně, ruce, jdi dole. Já tě nevím. Mám se ti ještě jednou a slušně. Diamant. Nic ne. Jako vždycky. No tohle je absolutně jedno, že já ho odplutonuju. Ona nějak nereaguje, reaguje pouze čistě na mě nebo na jejich pohyb.
Where are your friends? Get up, boy. Analysis complete. Vizory, jaký special. Na to vybavené vypadá a košilku. Tak, to je jasný. To tam mouknu. Napadneme Omega. Pan je z vyšší vrstvy, tak ho vezmeme sebou. Pomenujeme ty a tak dál. Je, co jsem měl zvedla úroveň týmu a podobně, ta pecka. No. Tam, pane, mě se dokončily nějaké vedle... Oh, je někdo u toho hebnul. Ještě před chvilku. Zde jsme nějaký elitní vojáky. Horolezec, medic. To nejsou úplně ještě nejveselější staty. No pane, já si dám vývoj. Okamžitě potřebuji tohle. Bez diskuze. Okamžitě. Tohle taky. Please specify a project. Jo, to je ten druhý, myslím, to už tam je. Dobrý, tak já na tímhle nebudu nějak špekulovat, sorry, dáme pane, hodím si tam ještě na seznam bojové nasazení. Tak, v momentu, že svítilné průstřelné kulomety, brokovnice, návnády, bezpečnostní kamery a helmy. Takže to vyřešíte už za půl hodiny. Tak tamhle někde to sta děvka, čuchá, nic. No, nám zbývá ještě teda jedno auto, jak jsme usoudili. Ne, moment, moment. Jedno vozidlo, tak tam nebo. Co král, skvělý dvakrát. To je kouzelný, a to já nepotřebuji. Jiný ta pinpoint a plece. Máme lokalizovat místo. Jdeme dobře. Co mi nelíbí, že furt takový lazu do zadku, ty svině nahoře. To není úplně roztomilý. To děláš prdelné země. Možná mi dalo za to. Máme toho se absolutně nebudem nikoho všímat. Tam viděl, jak vydnáváš tu devítku, kámo. Už jste ho můj hřet na hlavu, že jo? Ne, vůbec. Necháme ho v klidu bejt, Něco tam hraješ, já furt nevím co, že afgánsky zatím neumím. Africky.
Ale, pande dobrodruži. Pojď. Dobrá, už se nám tady dva širot, jo. Tady ne. Jo, kdo pak tě pozval, kámo, na party? Mrdé! Ty z pistolí vás nemrdej. Musím makat, zase to právě udělal rychle, protože jsme to nestihli, jak jsme potřebovali zase. Dělej. Mám nále. Ty dám kámo, že máš tam. Dva mě nestoží. No možná jo, když to řekne někomu. Že on to někomu si nesmí, kámo. Teď dolů, jednu tam máš. Nebude to prostě to. Ani chvilku, bude to jen stavu. A ten, co už jsem ho vyslal. Někde tady je debil. Ježiš, to auto. Já bych si nejradši dal stavit. To nejde dost daleko, dost blbě a podobně. To já nestihnu, vůbec to nestihnu. To mám nárok. On to asi je dolů, to se mi právě že nepovedlo. No, tohle bude epický, jestli se k němu jenom přiblížím. No, on stojí dost blbě. Mě se probudí lidi. Ha! Na ně je to úplný bacil, máme a pánové, máme třetí. Rád bych se na ně podíval a řekl, máme bob, ale my nemáme čas. Juh, mrde. Je kon. Ne tak, vezmu to dva. Není nejšťastnější, a že nebyl zase. Ty zase nemáš absolutně tu meč. Ale mi se bude drahá. Absolutně nezisková zase. A nevím, kolik to bude. No vidíš, jak jste hodně. Jedna. No, ten obl, ty vlastně červený. Tam zbývá helikoptéra. No já kámo, vidíš jak ti to jde. Že se jeden z vás holomku zbudí za chvíle. Je, tebe už jsem vyslech. Olej, mám na tebe čas. Ne.
Je mrtko jedna tam vzadu. Okay. Sorry. Tam ho pojď, musíš si se Snakem zacvičit trošku. Hop. Krasničko, řekni mi, jak bude hezky. Já bych... Nelžeš, žádný Golden Knight tu není! Tak, ty klopse, kámo, hodně rychle, nemám na tebe náladu. Prostě, tak měl pravdu, oni tu ještě zbyli, jsem slepý jak ta patrona. Ale někdo ti tady krade sudy, kámo, víš to? Tam můžu taky, kdyby to, ale neudělám to asi sám. Já, něco zajímavého, kluci, no jistě. No vydá. To je štědrý, nadmíru štědrý, kluci. Ještě dolů. Nice, bude hezky, dámy a pánové, hlásí pěkný počasí, to se nám líbí, jo, projekt 3.0. Ne, něco jiného, i Sandu. Nějaký i Sandu. Tak, má ještě pětka vzadu, na to nesmí nikdo zapomenout, dámy a pane, to si musí říct absolutně každý dobrodruh. Bez černý mrkve nikam nejdem. Kde tady je? Tak, Elite Owl. Kámo! No, dáme pane, my můžeme pokračovat dál. Že ta svině mě už neuvidí. Tady někdy by mohla být i silnice snad. A doufám, že dostanu teda to, co si přeju. Tak se jdu, trvá diamanty, lečová rostlina, i Sandoro Girl. Tak, máme tam toto. No a dáme panové, se nejsem úplně knedlík, tak bychom měl vyzvednutá 3 obrněná vozidla, je to tam, možná u další dobu, sorič. A pana jsme eliminovali. Tak a nás zajímají jenom ty vězni. Sorry, je to tady víc ještě teda. Něco se počítá double, jako po to, že jsem třeba Mbaju evakuoval, tak jsem za to měl 2 body, tak pozor, takových věcí tu bude ještě víc, ale to nevadí, k tomu dojde. No spoiler man, shut up, rap. Myslím, že jsou 2 helikoptéry. Dobrý. Ano, to je naše nová Braga. Tak, my tu máme teda Owl. Přímo nahoru. Tak já jsem neudělal toto, že jo? Já jsem jakoby šel, někde jsem přijel, udělal jsem to takhle. Udělal jsme nahoru. Tak, my půjdeme tady tudy. My tady tudy takhle jakoby sejdem dolů, protože tam nesejdem, tak jenom podíváme, co tam je a pak to slezem. Jo, musíme projít celou mapu, nebo ne, musíme, ale já to jako začekuju. Za
počkej, ale já jdu do prdele dolů. No to tady tak trošku mate. Výškovej rozdíl, mně nepřijde, že jsem tam kde. Se děláš kundu, nepopíču, táhni. Dáme pane, to už je po druhý, dneska jsem po třetí, co mě dneska viděla, mrtka. Máme co jedně nasránou botí, protože já ji nemůžu dojít tam kam přijde. Pičo! Jinde, to je dobře. To je dobře, tady máme další tábor. Pozor na ně, on na mě kámoš vidí teďkom. Tam, kde mě není nejlepší. Na tom... Mně se nelíbí akorát ty dva na věži, to je celý. To je celý. Tak. My nemáme, aha, my nemáme tu myč. My nemáme... Brokovnici, koko. No ty jsi taky hodnej kluk. Co mě jdem dolů? A kam pohde, juchu, to není v plánu, že se jste někam vůbec hejbal. Dobře, jak myslíš? Dvou zvládnu. A nevyšlo to tak, já jsem čekal. A to pak je zdát, man. Na něm. Granát má. Složil jak? Hapala. Drápající. Další pěkný hodinky, dáma pane, moc hezký. Ahni, tam ahni. Čtyři. Tak prdale. To dělám, že to chce, ale ne. Tohle nemá efekt. Ace, I didn't know need.
Další, jo, už je vytvořený. Protože jsme si to nemohli vzít na naší pásku. Ano, je to PT, dáme panové, páska PT, číslo. Je to soundtrack ze hry PT, která neexistuje. Mimo to máme Resident Evil 7. Tak co, pane Bagel? Pan Prašivej, vypadni okamžitě ode mě. Sobotka, co nejdá ode mě v tom autě. Fajno, co pan Miller bude přát, hele, o celé té plině. Pojďme úplně po samotě. To nikde nevrátím na Mother Base. Ne? Vůbec, jako... Tam o toho bych měl dostat co nejrychleji z dolů. Dva. A no tak, kam? Ty nechci spolupracovat, co kdyby se odplazil sám, ale... Kdo mohl hodit, ale riskuju nějaký zlomeniny, tak to radši dělat nebudeme. Pán je biolog, jo? No dobrý. Kurva drát. Brde, odletěl. Neproč. Dobrý, nejsi pod stanem, se pálí. Nic mi neřekneš, jo. I čo, ty seš tam zalezlej, vole. Man, come on. Tady za kámošem. Je, že tě bude něco bolet za chvíli. Ani. Fuck it. 0-0-0, ale zadný. Subject on board. Leave the rest to us. Nice. Holka, lej do prdele už, už mě pak jebáš. A tady je tu all. Perfekt. No, dámy a panové, dál už se nedostaneme, prostě tam už to dál nevede, takže my spadneme dolů, prostě na tvrdo, jenom tak slezeme kopec. A tam, kde tam dojdu, no, tam nedojdu. Počkej. Tam nějak malinko teď mne orientuju trošku. Se malinko trošku rozhozí, ale... Dobře, rozvědka, jdeme za rozvědku, ještě než to. Jinak momentálně žádný výslech nebo poprava vězňů se nekoná, je to, ano, oni jsou odsouzení ke smrti, ale k tomu dojde asi za pár let, dámy a pánové, máme na to pár let, než teda je popraví, nebo nějak se o tom rozhodne o jejich stavu, takže všechno v klidu, není úplně potřeba nějak trápit Snakea. Strachu, má dupaj, spojá přeskrát. Tadná mrkev, nice. Diamanci mi nedal, jo? To se ještě dát tady pak. Jo, dámy a pánové, další věc. Bingo, pan kreten. Je sám. Takže má pušku a potřebuje sebou noxleda, že jo, vždycky obšpy. Je to takhle nenápadně. Smrtí. Pozor, ale nedoporučuji, dáme pane, chodit úplně k němu. Můžeme to vyzkoušet, ale je tady riziko, že pokud on vás uvidí, tak vám nastává problém, že on zalarmuje ostatní, aniž by to musel nějak nikomu dát asi vědět, nebo tak nějak asi funguje, že on může prostě dát vědět, aniž by, jo, chápeme se. Hejku, nemáš prosím tě náhodou termovizi.
Já vím, kde je, ale nevidím. And the map has Mommy placed. Já, pokud vás nějak uvidí, tak je prostě jenom si lehněte a on prostě přestane zlobit, ale... Meskále, vole. Pičo, ty jsi zmrt, vole, jak já nevím co. První L Snipper. He's coming too. Roger that. Druhý sniper, máme pana sniper. Where are your friends? Analysis complete. Bezva. Kudy se jde prý z mapy, to nikoho nezajímá. Když jsem potřeba jít toto. Počkej, tady jsme byli, tady jsme nebo jakoby, jasně. To absolutně jedno, tam nic není. Nic získat. Dobře, já to prošlám, že tam prostě nic nevím. Já nevím, jestli potřebujeme nebo ne. Jasný konec, to je mi jasný. Dobře, dáme pane, tak jsme zjistili dva odstřelovače. Budu ani nějak takovou nepůjdu. Vezmeme tam, jsou zácný pětky, obě dvě. Co pro ně dojdu? Je teda na ju. Není problém. Tak sorry, že se teď musím teda jako 100 metrů zase vracet. A tyhle kytky sem tak ze srandy vezmeme. Jako jen tak úplně nenajdem. Tak ne. Ten žlutej, to snad máme dvakrát. A vím, že seš tam ty píčo, co s tebou mám dělat? Koupím ti papuče, ne? Jeba, čemu jsou helikoptéře papuče, musíš mi to vysvětlit, vole. Tady děláš. Tady nemáš být. Analysis complete.
Extraction arrived at metabase. Well, I need to get up to the bridge. Nebo blízda, no, teď ten zase nemá to mě, že jo, pan Hulderán. Ty vole, běž do prdele už, pičo. Já nechci, aby zabila je, o tom jde. Kurva, to je děvka do hajzlu. Já na tebe nic nechci to, protože nechci si volat to, už je to úplně jedno, protože jsem si stejně dal několik gram munici, ale to je jedno. To není to, co mě trápí. No nevíš, nevíš. Nevíš. Nevíš, píču, a běž dohled. Ani děvka je trošku štíravá, ale úplně mi to nevadí. Ona viděla, že jdu za barák, ale nechápe, že jsem zmizel za barákem. Já doufám, že to ta holka taky vidí, holka. Asi jo, ale bojí to trochu. Dáme, pane Soráč, já se musím omluvit. Vteřinku, já se dojdu odkočit a my budeme pokračovat v tom úkolu hlavním, co máme udělat. Tak ho vyřešíme. Tak dáme, panové, já jsem zpátky, omlouvám se za zdržení, můžeme pokračovat. Vám, že mi to teda paní nejvyšší soudkyně dovolí. Dobře, to s tím nemá problém, tak jdeme na to. Je na lajzu. Kam s tím nemá problém, má problém s tím, že já jsem se rozběh, vystřelil, nebo je to podobný. Kámo, nechceš kytku, vůbec nechceš teďko pit. Ty chceš tady tejka. Tak frajer si myslel, že mě málem viděl. Proč ve většině případů útočí had na člověka? Protože ne, že by ho vyprovokoval. A na něj doslova šlápne drze, víš? On se ho nikdo nevšimne moc. Ty to byste rozdávali. Co ale tadla takhle, nemáte? Rozkrytej spoiler zase. Nemají rob! Ani. No, ty krávo, to tady udělá džudnu jako prase. Tak já mám 50 helikoptéře, pozor na to. Tak
někde napsat. Malá ráže to je. Jako jo, je to stacionálně těžký kilometr. Proti tomu, co máme v helikoptéře, to ještě jako není úplně ono. Když jo, tímhle by se dalo také zničit, dáme pane. Minimatem nevím, jestli byste jí krefili, ale jako zkusit to můžete. Nic proti tomu, ale nemám. Tak, to jsme udělali, to už, jo. Teď co tam je? Co tam je, kámo, něco tam je. Tak ne, jako, možná je tam získáno, jsem nečet. Kick-off, ale to je jedno. Jo, kámo, máš tlumič, tak už se znáš. Radím, dámy a pane, maximálně oči na šťopkách kvůli vlastnímu prospěchu, protože, jak už bylo zmíněno, vstupujeme do diamantového dolu. Ano, got it. OK. Nemůžeš prostě. Já zase nevím, jestli neodletí, pak se tady pak vyřeším a si radši se. Můj plán byl prostě nechat až do konce. A až si zavolám helikoptéru odsud, tak ta helikoptéra odsud ti sundá. Bylo mazaný maximálně, ale... Já už bych neměl jakoby pomoc venku a stejně být to, trošku to, ale chci... Já nevím, jestli když dojdu za vězněma, to mě sám, ano, přesně tak. Když dojdu za vězněma, tak jestli ona nezmizí, jo, potom. Ty tady bude furt, to nevím právě, takže my s ní pokusíme dostat ještě jinak a zaběhu. Šumčička. Tak mi zámky nepřítele, že kdo kde. Tábor je vzhůru nohama, nevadí. A nebo to nevadí, ať si kluci tvoří, co chcou. Pětka. Pětka. Ale sklo jenom lezdí, jo. Pojď sem, kámo, pojď za tátou. Děkuju. Ale pane, tahle akce nebude úplně mizerná. Se nedostanu tam. Je to končí a tam se nedostanu. To tak tomu vodopádu dál, to nejde. Kde ta Elbič? To je nemalá. Už to fakt nebaví s tebou vůbec. To zkazila takým způsobem, že tu náladu už já ani nekoupí. To zemi, jsou fakt jenom dva toto. Ne, ne, bude se chtít prát, koko, že jo. Tak sleduj. Hele. To král, já jsem si to splet. Dáme pane, to není žádný diamantový důl, to je uranový důl. Oprdele. Yeah. Tak helmu, to nebudeme zkoušet, to je... Zorejně kopneme někoho jinýho zase. No krávo, mazej. To ještě jednou hodinu.
Tohle není hezký, ale to není hezký, opravdu ne. Nějaký suroviny. Šivo diamantů ani noha. Nice, thank you so much. Spit it out. Where are the others? To je všechno by to, veď, bývaně. Z kola nejdem. Bezvadný, něco se nám vylutovalo, tam to neřekl, já jsem to tady odnoval, že to stihnem. Tak, tam pouknem další, kámo, bojové nasazení. Vítělny. Unit dispatched. Průstřelný vrsty. Unit dispatched. Kulomety brokovnice návnady. Well done. Jdeme jít. Na kartitka se necháme jít. Brzo kluků, to brzo teda jako. Maximálně dáme, já pane, doporučuji ignorovat ty dveře. Lásky k sobě a svým nejbližším. Vidíš? Tvůj kámoš to zkazil. Ježišmarja. Eko. Prdele. Pozor, tábor není tak velký, aby to vyšlo. Takhle to řeknu. Analysis complete. Analysis complete. Já to nějak zvedla bouřka. Já potřebuju tlumeč, vole. Jo, a něčím jiným zrovna není taky nejideálnější v tuhle chvíli úplně. Tady začít hrotka. Děláte mi zase pěkně za delegaci, až půjdu okolo. Když Maria už nebudete se ani dohodnout, tak tím směrem budete, no to nevadí. Rychlo. Jde pozvaný. Už jsem ji vybral, něco jiného. Speak. Where are your friends? Talk. Where are the others? Tady jsou minimálně tři dole. Hodnej pašák, hodnej pašák. Pičo, on má helmu, hoku hlavně nesklouzní dolů. Co se děláš, prdel, cecko, ne? Enemy presence detected. The map has been updated. To ne, vole, helikoptéra, jo.
Takže teď se dáme do start bot. Kde daleko? Je ve vesnici, dobrý. Tohle ne, prostě jako. A teď dostali přímo headku, ty vole, ne do vesty. Teda měl jsem teda, že. Tak se špíča, ty kokoté. Ty vole. No, snad se nebudeme mrdat tu halinou tady, se znova podruhý. Já se teď ani čas ani náhodou. Hned si mrdne do zdi. Ti neřekl, že se sebou můžeš prát. Tak se nasral do bot, ještě o tom neví. To je přesně moje ukázková situace, já s ním nic neudělám. Jo, můžu snažit, on jakoby nebude prostě reagovat. Nespadni, nespadni. Extraction failed. Já vím, no. A teď propadá. Heads up. Mnistit. Speak. Where are your friends? Where are your friends? Analysis. The map has been updated. Where are the others? Vím, co znamená to H na čele. Hideo! Nemám pravdu? Subject on board. Leave the rest to us. Pojď odešel tamhle ten boozer. Je někam se chtěl jít skovat, že ho před někem, to má dost. Říká, já se nenechám mlátit před tím. Get lost, man. Get lost and hurry up. I think. You gotta extract him. Courtney, it's okay. Teda pozor, teda pozor. No to je prdeli. No on se mi započítal. Jsem říkal, že jsem prostě přišel k vesnici a všechno se mi započítalo. Že to, co teď jdu znova, teď do té vesnice jenom, tak to budu mít navíc. Tak jo. Jo, se tak kupí a každý mě někam dohodí. Úplně kouzelný od vás ovšem. Nehodnej. Vidím tě, kámo, vidím tě. Nepruď. Mám oči všude, vole.
Měl vydat. Někdo je chytrej. Tak budeme na něj hodní. A tam řekni mi, kam skoval. Děkuju. Kde jsou má vysloutí lidi. Hezky se bav. Děkuju. Hezky se bav. Tady vydáš nic. Kontajner, jo, říkáš, kontajner. Tak jo, tak je tam někde kontajner. Tady nebudu dvakrát bloudit, jdeme na ně. Se musím podrobit diamantový důl. A doufám, že to teda na diamanty, ne na to druhý. Říkám, že to absolutní knedlík, vole. Shit! Já vím, co jsem říkal, ale... To nejde. A to bylo... Tohle není, taky nejdál. No nic, vezmeme si, co tu máme aspoň. Ještě jeden, pan Dulaku, si tady to nevadí. Tě vidím dvakrát, to nevadí. Tři. Teď tvrdí, že nic není, jo? Já ti budu věřit, kámo. Tamhle je jeden, dva. Radši po ruce něco užitečného. Tu vytáhnu ven. Já na něj budu mířit, jo, a sledujte ty ruce. Já můžu víc, nemůžu víc, už by to možná bylo špatně. Ty zmrde! Co dělej s ním něco, ale dělej. Jdeš do hajzlu, kurva, aspoň ty mě nese.
tohle nechá, pozor, ona jako bude dělat, jo. Vyská můj kilometr, to není. Ty čupko, zhebni. To ne, že mi sundáš lidi, ty pičo jedna. Tohle není možné zase. Tohle to čupka vidí úplně všude. Víš do hajzlu. Snake, are you okay? Snake! No, co je? Kračuj. Prdele, jak s malýma dětma, ty. Five of the targets should be at the Kukenda mine. Find them. Kurva, nesér, vole. Ty vole. Ty pičo, co je? Je do prdele, já ti sedu, že tam blbě stojím. Ej, jsi kámo nemocnej, nebo? A nevím, proč se mnou nechce mluvit, je to prostě píča. Tyhle máte. To se pamatuje tamhle ten kutno. No, Snakeu, já bych ti jednu vrazil. Ne. Ne. Debil. Kudo, Snakeu. Můžu mi to řeknout, můžu mi to řeknout. Kamarád už to má taky jasný, akorát se o tom nerad baví. Kdy tam už až nikoho neodejde. Říkaj hodné, já vím, lehně si na zem. Kele mrtvý obrouká pár minut. To na větve. Mohl být nepříjemný. Ne, ty jsi mrdě jeden. Ano. Ano.
Pak? Cože? The map has been analysis complete. Je to zajímavého, kámo, je tady bylina. Jinak nic moc. Sekundární zbraň pro, dobrý. Já si prostě dojdu kamo pro ten démon. Tam vlastně není, co? My jsme viděli kamo za tu věcí. Je to dál než to, ale... Tam není. Dej sračko jedna. Já tě děsit nebudu, hele. Píči. Já se říká, ještě, že existuje něco jako nepozornost. Se to kámo, mazej. Já se okamžitě musím dát pozor akorát na tu helikoptéru, ne? To bude víceméně vzůř. Tak nemá prostě oka na hrouka, všichni nás. Absolutně si mě nevšímejte, hoši. Ti nebude vadit, na tebe trošku prší, kámo. Tam je z cukru. Berbio, mechanik, bez vám. Počítá, zatím nevím jak, ale pak se to bude počítat. Jak moc je dobrý. Tak, něco zajímavého, tady jsou tři věci. Tak já ti to holka věřím, že tady něco je, ale toho nebude. Shortly.
Fakt? Bahu, protože tady bude. Už to máme jasný. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lidí, 5 v táboře, 2 jsou za bránou. A pak je zdátme. A to fuck is that man? Já vím, dochází to meč. Oh je. Vládne všechno. Ty nic nevíš, jo man. Kurva musí. Ne teď, ne teď. He's coming too. Roger that. 50 na hraně. Lidi vidíte přímo tam, kam bych chtěl jít. You gotta extract him. Vlastně na tebe, kámo, víš co? Ano, počkám. Nebo ne, já jsem asi fakt démon, nebo Snake je prostě poloviční démon, protože... To nevidět jeho, to je fakt jako ty vole. No, ať je to chce. Vlastně dobře, kámo. Cože, já ti nerozumím. Koukám, že někdo asi ano. Subject on board. Leave the rest to us. Sun will rise momentarily. Get over now. Tohle to chce. Do prdele, já ho nesku. Piče, takhle se s tím brzdí. Dva. The map analysis complete. Where are the others? Tři. Nikdo není. Dva, tamhle. Dva, mega moc daleko, OK. Co vidím, vezmu teď, až je to vybraný. Dva mi tam spí. Na věži jsem ho vyřešil, druhý spí normál a tady jsou dva, který jsem omráčil. Mapa, no, ať máme všechno, tak vám ukážu krásnou sérii zvířátek, který tady lze najít. Tam další, které jsme taky několikrát našli. Mega daleko, to nás to zajímá. No to si děláš cecky ze mě, ne. Prdele, nemáš národ, co si holka. Takhle prudíš, furt. Ne tady, když ho měří. Já ji potřebuji sundat, ano, potřebuji sundat, ale ne takhle, když ho měří. Dáme, panu, sundal jsem tu čupku. Tak, to je ten voják, který... Jo, to nevím.
4 z 8, sundali jsme helikoptéru nechtěně. Dobře. Já jsem nikdo nevšiml, tam jsou dva ještě, já tam už to dojdu. Máme vyřešený. To bude zábava. Please select and supplies requested. Okay. Ty dva se rozhodli, jakože odejdou, dobře. Supply drop complete. Tak stále můžu připomenout, že máme dva vyzvednuté snipery. Zatím toho víc není. Bitevník zlikvidován jsme momentálně vyřešili. Tak ti udělám malinko jiná, dobře, snajku, dobře. Dává všechno, komplet tlumiče, všechno. Nic nevíš. Nějaký moc je parakrmý, kámo, možná bys měl uspat tak chvilku. A jdu taky. Trpaslí, dáme, panové, ten dvor. Tak. Malinký, přesto nenápadnej, dobře, teď to bere. Ty vole, já jsem si zase udělal. Tady nech tam tohle, kámo. Tady máme dalšího suplíka. Hop. Hop. Subject on board. Leave the rest to us. The map has been analysis complete. Where are your friends? Where are the others? The map has been updated. Did I just go? Zajistili perimetr. Oh, tam jsou schody, dobře. Tak, moment. Uno. Páně, dokolik to umíme italsky, duo. Bude jako všechno, kámo. Tak jo, tak tři. Je tady někde něco bude, ale... Ale jakože na důl je to celkem slušný, to jo. A tady pan poslední trpaslík zalezlej. To vyklop, kámo, potom to na mě vyklop všechno. Poletíš? Něco kurva cool. To. Diamanty, ano.
Tak, já si vezmu to, co tady ještě tak nějak můžu si zebrat. Že... Je nahodně. Když se to neleskne, tak je to nezajímá, chápeš se? Pane, tam vlezu, tady nějaký pěkný soďa. I will be quick, což je. Za dveřmi číslo 3. Něco zajímavého. To není okamžitě. Tak. To je vidět, jsme našli dobře. Neměl by zde asi pravděpodobně nikdo být, teda vidíš. No vydám. Jo, to je proti zrušený radar. Mě jinak teda ne, nevytrhlo, dámo. Vlezu. Tam nevlezu, protože on tam není kudy. A ne, tady jsou další zvířátka. Můžu otevřít tu bránu, oni bys potřeboval. Když se to mačká, jde to rychlej. Nevím, jestli je to pravda, momentálně to testuju. Co mě nevím, jestli to pravda. Tak prej, když to máš, tak on to udělá sám. A když se to mačká, tak to dělá o něco rychlec. OK. Uva, tohle mi se bude kurva drahá. Piči, ne, nejsou nic zebrat, není podstatou této mise. Podotýkám nic zebrat, nebo jakýkoliv to není jakoby účelem. My jsme ho z toho zkonfiskovali. Dám ta správná slova občas. Jo, myška. Neboj se, já jsem Tom, jsem hodný Tomík. Hej, Tomko, jednáma. Ne, dobrý. Tak, pohoda. Tak, tady byla kytka. Kde je on? Co rád, vlastně byli. Není loutr nic, vůbec tu nic není. To nevíme. Materiál. Marker placed. Bohatý systém tam. Já jsem tady něco vynechal, jo. Jako fakt jsem tady něco vynechal, jo. Jsem to tady zase nechal, hala. Jo, ono to má fakt pravdu. Víme, o co jde. Zbraň, ano. Vezmeme si ticket. Ano, ticket. Nice. Tak, teď to budu chtít sám vidět, ale... Tam, že mi bude stačit účtenka na tohle. Tady se dojdeme podívat tamhle na 108 metrů. Čekujeme tady, kamo. Trošku daleko to nebo. Ano, jinak opakuju, dáme panové, sám ocelot nás požádal o to, aby jsme zachraňovali zvířata z oblastí, protože
jsou ohrožováni válkou a místními prostě rozpory a tak dále. Takže my zvířata zachraňujeme a vlastně ještě třetí strana nám to zaplatí, jakože nás podporuje. Oni si postaví zoo, nebo jestli oni postarají. Takže my zvířata neubližujeme, dámy a panové, pomáháme jim. Tak, kolik tomu asi. Tak tamhle tudy jsme teda to. A uvidíte, že to tam máš dožadu, se nechci, ale musím, proto mám DD. Proto mám krásnýho DD, by byl fakt kurovaný hůř. Taky lidi online, dámy a pánové, jsem opravdu rád, že jste tady, doufám, že se budete bavit. Taky věci, co to jo, to je kulomet a to. Puťa, hoši, puťa. Za to zvaná. Tady je ta zadní brána. Zavřená. A dá se projít. Máte sponku do hlasů, tak jo. Bez ní je problém, bez ní je teda problém, pozor. Nějaký barát. Váš dovnitř. Ano. Na není úplně daleko. Jeba. To nebyla ona. Hluboka dýchej. Vemu najednou. Brak ještě mohl dobře, tady je cheat point. Je zase kvalitně udělaný cheat point teda. Jsou tady nějaké věci. Tam minimálně, ale tak trošku vezmeme to, jo. Se musí, bez toho by to nešlo. Kluci, takže cože tady máte za problém? Prej tady jako cápci se nechcou hnout a mají nějaký něco. Nějaký keci, tak je trošku popoženeme, jako jo. Letanů, bezhledný. Kolik jich tam máš, to by mě zajímalo. Takže nevidím. Takže do píče nevidíme. Analysis complete. Analysis complete. To je nějaký drzý kurva, to se mi absolutně nelíbí. Dobře. Yes. To teda nikdy nejdeš. Komanda! Pozor, a je tam, dámy a panové. Tak. Jsme special na Navy Seals. Prověřili. Se mi to nelíbí, ale... Ježí, kde máte ten žebřík? Jo. No, to jsem zvědavej, co máš. Nic moc. Že se nikdo neprobudí už jen tak kvalitně chrupkejte. Tak jim na to máte včas, tak si to užijte.
Takže jakmile na vás šáhne, jakmile na vás sáhne Snake, tak začne vojna. Krása teda. Munice. Tam má někde munice. To je dobrý. Where are your friends? Where are your friends? Analysis complete. Hey! You might turn me off! To je jako... To byl poslední, jo? Musíte to ještě svalí, jo? A tady je kličička. No, dáme pane, což mě teda maximálně ale děsí a depresuje, je, že ještě nemáme úplně všechno, co bych chtěl mít. Chaloupko, ke mně! Mazej komanda. Aha, já budu na... Dva, jakože mě stále dost peněz, bedny a tak dále, všechno vyzvednout. Trošku jsem si dáma pane možná zkazil hodnocení sám, tím, že jsem si poslal asi několikrát prostě taky... Přesně ono. Tak jsem si několikrát sám pustil prostě jakoby pomoc s tím, že jsem potřeboval prostě půl tony a munici. Do čeho se teda počítá i tlumič a podobně, jako to úplně komplet vám to dá. Zásobovací skos, munice a to vám dá úplně komplet všechno. Všechno vám doplní to, abyste vaši výbavu měli naplno. Tak. Myslím, že nemusíte ani vzít všechno, může tam zůstat třeba krabička na pistol, jo, že jste ji nevzali nebo něco. Tlumič tam zůstane ležet, máte. Ale jinak jako vás, to co máte na sobě, vás to vybaví úplně komplet. Já jsem dělal několikrát, teda nebo úplně nejveselější. Mi od toho, že tady někdo si hraje s The Endem. Ano, teď se polovina z vás měla hodně rychle zasmát. Takže ten děda nechce umřít, tak se stáří. Ale byť je to možný, tak momentálně na to čekat asi nebudeme. Mrkér. Elišáček. No nevidíme. Pozor, no nevidíme pána. Pán je dokonale utajen, jak Batman, někde ve stínu na nás číhá. Už tam jsme ho našli. A našli tu jeho zasranou noru. Pořádně vyplynulém. Don't move, man. Speak. Where are your friends? Tell me everything. Analysis complete. Where are the others? Don't need to panic. Just stay, okay? Já jsem ztratil tamhle prvního. Budeme tam. A stejka dík do neba. Tak. Se mi líbí o mnohem víc, dámy a pánové. Ne jak to, tak už je i to, že jo. Tak dobrý, měj se hezky, kámo. A teď už mě to zase začíná konečně tak nějak trošku bavit, dámy a pánové.
protože se tam na ten řízek okamžitě lehnul. To jediné mi udělalo s celým se tu největší radost. Takže si měl speciální debil. Ale do hajzlu. Dáme pane, to byl třetí snipr zde. Pozor, kdo umí počítat, měli jsme dva mimo. Pět, osm. Evokováno pět odstřelovců ze SV a jižního strážního postu v oblasti v blízkosti dolu Kungengava. Alright man, tak jsme zabrali další bod, to byly tyhle ty, těch pět kriplů tady někde rozházený. Takže pozor, jeden byl tady a druhý nám to řekl, že byl někde, někde byla rozvědka, že jo, tady byla rozvědka. To furt nějak svítí ještě, co to tam je, svítka nebo něco. To pak ještě vezmu, nebo to máte vybrat. Dvě svítky, to nevadí, to není nějak to. To máme své oba, že jo, hoši? Já to přemýšlím, jak moc velký debil vlastně, že můžu být, ale že bych tam nechal odstřelovat, že to se mi snad kurva nestalo, ne? To mi snad nestalo, no nemohlo, nemohlo, protože kdybych ho tam nechal, tyhle tři byly poslední a kdybych ho nechal, tak tyhle tři byly čtvrtý a čtvrtý není pět, to asi dává logicky smysl, že by to teda nevyšlo. Tak já doufám, že to teda taky všechno jak říkám a dá nějaká divná mapa. Tak. Dobře, dáme pane, my jsme splnili tři obrněná vozidla jsme získali, bezvadný. Bývalý voják z bouřeneckého vojenské MBE, to jsme zajímuli, to byly dva body, potom bitevník a teď pět odstřelovačů. Takže nám zbývá přijdem. Tak dobře, my se vrátíme teda do té Kungava vesnice, kde je teda ten uranový důl. To jsme zjistili, jak se to jmenuje, je to Kungumava. Tam nemůžu, že jo? To je takový zmrdě, už je to není fér vůbec. Ale co to je? Plavala ryba, nebo? Hoši, já bych chtěl taky lovit třeba hada nebo něco. Už jsme tak jako tady, tak z srandy, že jo. Tak, ale tady se to dá někde počítat, tady ne. To nepustí. To nepustí, jo. Sračka, co hoši? No, tak si spad dolů, bezvadný, seš na sebe hrdej, kámo. Dobře, tak my jsme vyšestili, dáme pane, celou mapu, výjima je jedný do stanoviště, protože jsem absolutně línej tam chodit, tak asi tolik tomu. Pokud nejde do píčeho do hlavy, co máme. Prostě netuším, co může být ty poslední bodí. Máme pět. To je sedm. No nechtějte do piče, abych se šel projít ještě. Jako projít, tak už se půjdu podívat tam dolů. Ne do toho tábora, který jsme vynechali. Ten je úplně irrelevant v tuhle chvíli, to neřeším. Ale tam je furt svítí nějaká rozvědka, je tam dvě kytky. Mě tak trošku jako kytkuje. Tady to nejde projít, protože nemám u sebe rušní granát. No dobře, jak chcete, já si to klidně oběhnu.
běhnu. Pojď sem. Ježek, dáme panové, ježiček. Jsme také viděli. To je nějaký divnej, ale... No, bedr. Aha, my jsme koukali někam jinam. No, pojď. Já půjdu dost ptáčku. Vykašlím. Já si vezmu tamhle ještě to, co mi zbylo. To bylo tamhle dole. Teď když hodíš tlamu, zhebneš a pojď ten level úplně celý od začátku, bereš. Tohle je myška. Takový ježiček. Třeba najdem dáme a panem zajíčka, možná pak přijde i krteček. No dobře, já vím, že jsem tady fakt dlouho. Přemýšlím ještě nad jednou věcí, chci něco dělat. Tak. No, to by zahrnovalo víc semka. A jít se podívat semka, co to tady teda, jakože tvoříš tam. Tak. Tiketka to nepotřebuje. Dobře, dáme partner. Jdeme se podívat do toho dolů. Jdeme se podívat dolů a za permoníkama. Musím to mačkat. No, že si trošku fásne, to je možný. Kamu, nejsi sám v tomhle světě, neboj. Podíváme se tady, nejsou nějaký Diamond Disc. Já se okamžitě otevřu, kdyby jsem potřeboval jít tudy. Tamhle je zase něco hnízdí. Krát drát. Jinak ano. Tady nás po nás je diamant, ten je přímo přede mnou. Tak dámy a pánové, co jsme vám neřekli, že unesení. Tam nejsou! My tam nejsou, nejsou tam! Jsme pánové, že unesení. Jsou malé děti. Se spavnou jen tak. Já to dám. Tak to je slušný nářad, dvě hodky. Nebo. Velér. Pozdě. Pane, já nemůžu. Střílej, Snakeu! Ne, pane, střílej, Snakeu! Ne, rozkaz! Tak bych chtěl s tím rozkazem pát do prdele. Nejenom, že je zachráníme, ještě se nám odmění. Their lives for a fistful of diamonds, huh? And what happens after that? They can't go home. They've only got two options. Heaven. A co vnější nebe? Oh, to je. Jo. Víš, co máš dělat, Snake? Jsem absolutně emancipovaný tím, že bych tu misi udělal stealth a dostal se tam a on udělal něco podobného. Jo? Jako pro představu, že bych se tam proplížil, dejme tomu nějak, a oni by byli venku. Pokud scéna na to reálný vliv nemá, oni by sice zůstali jakože OK, ale myslím, že jakmile byste vylezli, tak po vás prostě půjdou. Co je tak?
Takže to máme o to jednodušší, dáme pane ven. Máme to o to jednodušší. Dobře. Leave the kids to safety. All right. Kids don't get hurt. No matter what, you bring him back alive. Exit the cave and turn left, then pass through the swamp and follow the river downstream. Dobře. Hey. Arrived at the motorbase. Wait, you'll have to leave the kids to the RV. To švýcarský hodinky, ale dávejte na to bacha, dáme pravdu, my jsou trošku zbrklí, hoši. Jedna, dva, tři. Dobře, už jdete se mnou jenom tři. Kdo neplatí, nikam nejde. Tak, dáme pana, a já se pojď prdeli, že? O tohle nejde. Takže teď já potřebuju... Potřebuji pomoc, seriózně. There are five targets total. What happened to the injured one? Boss, if even one of those kids die, the mission's a failure. Be careful. Takže tohle nebude nějak vadit. Pozor, podotýkám, že přijdou lidi. Ne hned tady do tábora, ale podotýkám, že... Jakmile je se pokusíte evakuovat, tak prostě instantně je naskriptovaná stráž, která je bude hledat. To je jedno absolutně, v jaký závislosti jste se tam dostali. Tak tohle je víc prdali, než jsem čekal. A to bude to jediným krásným způsobem. A to udělám natvrdo. A drop point. Supplies requested. No, jsou to úplně čuráce, já vím, vole. Nesmí. Takže máme jedno vevnitř, dáme panu. Jsou čtyři a jedno máme vevnitř. Pozor na... Co jsem říkal před chvilkou. Give it. Hey, come on, give it. Já jsme vyzkoušeli, že to fakt jako po dobrým nejde, že bych to udělal tak, jak jsem si představil. Můžete si ho vzít sebou, já jsem to neudělal. A tohle jsem nepomyslel, nebo to už mi nedošlo zase, že jo. Že sekundy nehnou, ani sekunda nehnou. Tak, já doufám, že bude stačit jedna jediná rana, že se trefím. Pozor, tam vzadu pálím! Tak, dáme panové, získali jsme poslední diamond. Nemůžeme fultonovat, pozor, musíme dovíst teda na místo určení, kam se teda pan Ocelot bude přát. Že nám to místo sám vybrá, tak doufám, že jako jeho vojenská zkušenost určí to nejlepší možné místo na vyzvednutí, samozřejmě. Že by to šlo v táboře, nikoho nezajímá, dobře. Hejku, ty jsi pouze vykonavatel, ani nic jiného, tak mazej. Teď se ťapkají tady hezky vedle toho. Padla Helena, ne? Ježiška, dobrý. Tady dělali kluci barbecue. Bohužel na živých lidech. Se vyběhnu na Kilimanjaro zase jenom pro kytku. Vypadl jsem na Everestu. Jenom proto, že jsem chtěl trošku ležu do čaje. Come on. Oni jdou sami, tak nějak instantně popobíhají, oni jsou fakt jak
jo. Jsou jak speciální jednotka dáma, pane, já si tady sednu jak velící a sledujte, jo, chvilku. Extraction arrived at mother base. A dostali je od jednoho pokyn, že je to čistý. Snad je jeden scout vepředu, prostě. Tam se fakt krejou, jak kdyby měli prostě, jo. Jak kdyby fakt kluci věděli, o co jde, ty vole. Je 26 hodin. Je to nezávislé na mě, oni půjdou prostě dopředu. Já je nebrzdím, já nějakým způsobem neovlivňuji teď to, méně. Jsem na vás pysnej, možná byste se mohli zapsat do vaší jednotky. Teda chtěl jsem říct, jako trochu vám to fakt trvá. Dva. No pane, sledujte ty invalidy, jo. Sledujte ty invalidy. F jako Filipíny. F jako filozofie. Juhu, kytka. Zde jsem 5 ze 6. Jdeme taky. Jdeme vakuován. 8-8 dáme, pane, tam všechno, nevím, co to teda bylo, ale myslím, že to je zachránit vězně. Vězeň, zachránit ho. Tak je, že zachráníme 5 vězňů, jsou všechny děti. A
následně teda, že jakoby ne to, že nefutovne, nebo ani nejde. Takže dobře, takže musíme dostat do helikoptéry, to je jeden bod. Pak je, že přežijou všichni a to teda nechápu, tuhle misi, nevadí na západě, splnili jsme všechno. No, to jsem na tohle zvědal. Vodní pistole, pozor. To bude hodit více, než se zdá. What the fuck is that? Jimmy G, asi šťastný, kámo. To jsem nečekal. Bývalý vák z bořeneckého vojeckého mobile evakuán. Mise dokončila evakuána z 5 vězní, ano. Oboje bot. A na zabití. Dobře. 136 neutralizací, dáme panové. Efektivní výsledek 128. To říkal stovka, průměrně na průměrnou akci, 2 hodiny, no, to máme víc, jo, zase podle internetu, dobře. Tak, celková herní doba 45 hodin, dáme panové, já vám moc děkuju, že jste se mnou koukali 45 hodin na Snakea, opravdu si to sám cením, doufám, že se budete dívat a bavit dál. Tak se podíváme, co jsme slova dostali, dáme panové, surové diamanty 670, něco z toho je výmaje, jenom ta vesnice, jinak jsem to moc nenašel okolo, něco jo. 4500 na akci. To je hrubý výslech, jenom plus něco teda ty figuriny, co jsem rozstřelil za každou je 5. To možná bude trošku víc. Získám klíčový předmět. Odměna od dětí. Ano, protože už je máme na Mother Base. Některé děti, těch 5, to bylo první zásadní starter pack. Tak za starter pack, dáme pane, budeme získávat nějaké diamondy a suroviny. Tak to je odměna od dětí. Já na čase budeme kuřátko. Ano, pošlete SMSku, dáme panové. Takhle ní štít. Tam štít. Taky soudžal, plus. Jsme skončili s plusama, že jo? Že ne? Že? Nice. Cool. Better and better. Aspoň A. Sedm, 70 rovných. To mi počítat snad jo, dáme. Snad jo. Ale neukázal nám, že bychom něco jako odlovili. Jak už jsme říkali, dáme panové, my bydlíme na Seychelách, někdo tam jezdí na dovolenou, my tam bydlíme. Došla jistá věc, že to není úplně takový, jaký se to zdá. Ale pozor! Oni sami děti se nezdají takový, jaký se zdají. Protože oni žijou v té zemi. A museli se sami naučit bránit. Especially ones with guns. Nah. See, kid's a natural. No. He's no natural. Far from it.
Zbraně dětem nepatří. Snake nežije na dokonalém místě, byť se snaží přijmout na svůj základnu i ne, řekněme i civilní osoby, což by bylo potvrzení, máme zde mediky, výzkumníky a tak dále, záchranáře, výzvědný tým a dokonce i děti dále. Outer Heaven je otevřen odteď všem, kdož hledají domu a nemají zázemí. To je sen Big Bosse, mít své vlastní místo. Not from behind a gun. Being behind a gun's what we do, boss. There's no room for angels in our heaven. Calling into the night. Trojka. A teď zase ti to trvalo mega moc dlouho, že jo, všichni se vypařili najednou. Dámy a pánové, dneska jsme splnili kudesky dlouhou náročnou akci, splnili jsme všechny její výzvy, to je perfektní, nakonec se to povedlo. Nakonec jsme teda samostatně skončili i na Mother Base, což je pecka, dámy a pánové, což tady teda příště i začneme. Budeme moc dělat nějaký questy, taky se můžete těšit na naší paní Tichou, paní Quiet, kterou musíme navštívit na ošetřovně, ve vězení. No to je jedno, v jejím případě, on je to tak jako napůl. Dobře, tak dámy a pánové, nenechte si to ujít a zase někdy tady s naším Snakem, s Alpha Special. Nazdar!